Zdravím vás všechny u hledání pokladů podle Treasure Map. A teďka konkrétně dělám mapu Calumet Ravine, která je ve Wapiti Reservation. A jdeme se na to mrknout, teda... Jo. A teďka sleduju, kde je ten poklad, tak jsou trošku mimo s těma řečma. Ale každopádně tohle to teď hraju na ovladači, protože tam vám vibruje, čím se blíž přibližujete k tomu pokladu, tak tím víc vibruje ovladač, takže tam to krásně naleznete. A já jdu teda zkusit hledat. A vibruje mě to hodně tady. Takže přemýšlím, jestli... A on bude asi na druhé straně, ten poklad. A nebo taky ne, teďka mě vibrovat úplně přestal ten ovladač. Takže tomu dáme ještě jeden pokus. A zkusím to spíš tady na té straně, ale dál kousek. Tady, jo, tady je. Paráda, perfektní. To by šlo. Takže otevřeme si bedničku a uvidíme, co z ní vypadne. $0,96 goldbarů, 109. Dolarů a chewing tobákou. Jo, tak to se dá. Není to žádný zázrak, ale dá se. Tak, co budeme mít? Počka, proč nemůžu? Moment, proč nemůžu spustit další mapu? To mě trošku mate. Ale OK. Já dám ještě nažrat koňovi, se teďka dívám, že je celkem hladovej. A zkusím znova ty mapy, jestli už to půjde. Jo, už je to fajn. Já mám takový jeden menší problém, a to, že se nevyznám v těch názvech, kde co je. Takže já bych něco vzal poblíž. Ale jo, toto není daleko, takže tady se vrátíme k teleportu, portneme se do Valentinu a hnedka to povalíme tady vybrat. Super, tak to naštěstí se povedlo dobře teda. Jinak můžu vám poradit, jestli uvažujete třeba o hraní s ovladačem, tak si určitě nekupujte PS4 nebo jakýkoliv PS ovladače. Protože oni jsou sice dobrý, krásně se drží, ale na to hraní to není nic moc. Já jsem to zkoušel a pak jsem s tím měl obrovský problém, i když jsem měl dobrý program na ty přemapování kláves, tak se to nedalo hrát po nějaký době. Začalo strašně blbnout. Takže určitě si pořiďte nějaký Xboxový ovladač ke kompu, protože to má přímou podporu. A jestli vám můžu poradit, tak líp se drží Xbox 360 ovladač, nebo můžete zkusit takový ty PDP, který se připojují pomocí kabelu normálně. A nejhůř se drží ten Xbox One ovladač, protože ho rozšířili a je to takový neforemný a do těch ruk to nepadne úplně tak, jak by mělo. Za to Xbox 360 ovladač nebo ten PDP vypadají o poznání líp. PDP jsem teda v ruce neměl, ale
tím designem vypadá líp, není tak tlustej jak ten Xbox One ovladač. A je fakt, že Xbox One ovladač jsem v ruce měl a ten je fakt takovej masivní. I přesto, že já mám velký ruce, tak se mě držel blbě. A můžu říct, že třeba oproti PS4 ovladaču to bylo úplně něco jiného. Hroznýho. Tak, oni píšou, že mám zmáčknout levej a pravej stick, ale já to kašlu a pojedu podle vibrací. Akorát, že zatím žádný necítím. To znamená, že jsem se ještě nepřiblížil k tomu pokladu. Já doufám, že nebudu muset hrát dlouho. A tady mě vybude ovladač, takže to bude někde tady nahoře na té skalce. A ještě přemýšlím, jak se sem vyšplhám. Jo, dobrý, jsme tady. Už vidíte všichni, kde ten poklad je. Takže vezmeme pěkně odměnu a teďka jsme dostali 1,5 goldbaru, necelých 100 dolarů a nějaký náboje. To je hodně slušná odměna. Tak jdeme na další. Diablo Reach, já přemýšlím, co je tady vůbec poblíž. Caliban Seed, Heartland, Dewberry Creek, Diablo Reach je tady, což by mohlo být přijatelný. Nebo Window Rock. Takže mrkneme, co tam teda máme. Diablo Reach, vím, že tady bylo. Dakota River nebo Cumberland Forest, tak můžeme dát teď Cumberland Forest. Přemýšlím Little Creek. Ne, dáme teďka ten první, což je Diablo Reach, a pak dáme Cumberland Forest. Tak, schovat mapu a jedeme tam. Tak já jedu podle své vlastní cesty. Jedu jenom za bodem, nejedu podle navádění, tak doufám, že toho nebudu litovat, že se tam k tomu dostanu pak. K tomu pokladu. Ale snad bych měl. Takže na kousíček od toho jenom. A tady máme bootlegger misi, ale na tu kašlu, protože teďka nemám odvežený moonshine, takže není potřeba začínat výrobou novýho. Ale sakra jeď. Tak, už jsme tady. Teď to vypadá celkem strašidelně v noci.
A já teď přemýšlím nad tím, že mě vlastně ještě chybí jeden. Jeden tenhle ten šmejd, jeden kojot. Na stažení, abych měl hotovo. Ne, počkat, ne, nechci ho vzít. Pojď ho na zem a musíme ho vyskinovat. Tak, to je super. Teďka jenom to tady pojezdit, to okolí. Do té doby než začnu cítit, vybrat se, že tady ten poklad je, že se k němu blížím. A? Už to začíná. Ne, teď to přestalo, takže to bude někde spíš tady, úplně na okraji. Vypadá, že to bude tady v tom stromě schovaný. Nebo za ním, jenom. To se taky dá. Někde tady zuří medvěd, ještě je slyšet, ale doufám, že nepřiběhne za mnou. Tak, to bychom měli. A co tam máme jako další? Oh, tady je legendární zvíře, tak to jedeme po něm. To nebudu váhat, teďka na chvilku jdou treasure mapy stranou a jdeme po zvířeti. Jo, takový obří medvěd. Přebíjej, přebíjej, přebíjej. Super. Dívím se trošku, že ten kůň mě nezhodil. Ale je to fajn, naštěstí. A tady toho medvěda ještě nemám, takže toho bych měl odvést Gasovi. Dáme ještě jednu treasure mapu a pak dovezu Gasovi toho medvěda. Nebo ho vezmu po cestě, jestli to bude u nějaký treasure mapy. Takže co jsem říkal, že si teďka můžeme dát. Já se podívám ještě, co je teďka teda možný. Dakota River Bend, tak to bych mohl udělat. Treasure mapu Dakota River Bend. Já vím, že to někde byla. Jo, kousínek od nás, což je paráda, valíme tam. I s na koni naloženým legendárním medvědem. A dobrý je, že ty legendární zvířata nemají ty rarity, jakože třeba jednu, dvě nebo tři hvězdičky. Tak já už cítím vibrování.
Takže za chvilinku budeme asi na místě, kde je poklad. Ne, tady to sláblo teď. Takže to bude jinde, ten poklad. Prvně, a tady už to vůbec není, takže on bude na té druhé straně. Ale netuším, kde zatím. Ale někde tady, protože to tady strašně vibruje. To bude možná nahoře. Jo. To je ono. Tady máme bedničku. No, teď bylo míň těch goldbarů a i dolarů. To bylo slabší teda. A když to bylo tak rychlý, tak vezmeme ještě jeden poklad nějaký. No, můžeme zkusit ten Cumberland Forest. Zpáme, jestli tady někde není poblíž. Teleport, ale není, takže to vyjde líp tam dojet. Tak, teď si tam dojedeme, to bude teda chvilku cesty. Ale všechno půjde. Tak ještě kousíček a jsme tam na místě. To teda vezmu tady, jak jsou naučené už jezdit okolo. A jeď koníku a nestávkuj. Tak a teďka jenom najít a už cítím, jak se to
stupňuje. Vypadá, že tady to je. Tak jo, máme nalezeno a tohle to bude konec videa. Já vám moc děkuji za sledování a za vaši podporu. Mějte se pěkně a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau!